S kým se pere? S Lobkem, jo. Na tatami číslo 1 se připravuje Hausner David, Neratovice, za sebou. Sparta Praha. Za sebou ho ber. Číslo 1. Tak mu tu nohu upal, když jí tam cpe. Redl Matěj za 10, děkuji. Na tatami číslo 1 nastupuje Hauser David, Neratovice, Marx Martin, Sparta Praha. Po nich se připraví Píša Jiří, Judo Sám. Za ruku, tak, za ruku a sejme ho. Lions. Je to dobrý, Ráďo, makej. Radku, za sebou si ober. Na tady dvě, zvítězil Leon Komuřej za sedm. Nastupuje Krejzl Marek Tatran, Smirnov Maxim Teplice, připraví se Drhlík Dominik Vršovice, Král Ladislav Neratovice. A kontrák, no. Půl minuty. Aspoň nějaký nástup udělej, tak. Vedni se. Deset vteřin. No. Ty vole. Na tamy tři, zvítězil Bobek Lukáš za sedm. Nastupuje šťastný Matěj Žižkov, velík Daniel Neratovice,